Ahoj, u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak si založit pro kryptoměnu Monero peněženku. Já používám stránky MyMonero. Pod video vám dám ještě odkaz, takže si vyhledejte stránku MyMonero. Takže tady si kliknete na Create Account. Tak. Tady si pojedete dolů na stránku a co je velice důležité, je tady ten osobní klíč. Otevřete si poznámkový blok a do něj si nakopírujte tuhle frázi, protože je velice důležitá. Soubor si uložte, třeba na plochu. Budete mít uložený, si tuhle frázi nakopírujete do toho pole pod tím a zmáčknete tlačítko. Tak a máte vygenerovaný účet Monero. Vy můžete zmáčknout to tlačítko vpravo a ono se vám to skopíruje do paměti. Teď si ten účet taky vložím do svého souboru. Mačknu Ctrl-C a uložím si to do toho souboru mýho. Ukládejte si všechny informace, nejlépe si to vytiskněte, neukládejte si to do počítače, si to vytiskněte. Je to velice důležité, abyste tyhle věci někde měli uložený, protože je to jediná možnost se dostat k tomu účtu. Pokud zapomenete ty údaje, tak už se k tomu účtu nikdy nedostanete. A všechny Monera jsou ztracený. Je to jediná možnost. Tady máte overview, máte přehled. Transaction, to jsou jakoby pohyby na svém účtu. Send, tím posíláte svoje Monero někam. A receive, přijímáte Monero od někoho. Peněženku máte založenou. Kdybyste měli nějaký dotazy, napište pod video. Já se vám budu snažit na ně odpovědět. To je ode mě vše, mějte se hezky u dalšího videa.